Ty, ona má chodítko, Američko. Co s tím je? Co s tím je? Patrik, zase ten hnusný obal. Co má Jessička? Ukaž, babo, co to má? No ne. To je hezky. Ukaž, co máš, Jessy. Ty co to máš? Otoč, já nevidím. Nevidíme. Takhle no. Co to je? Co to je? Yes. Co to je? Jo. Počkej, já jsem taky něco zapomněl. A šňůrky by tam měly být, Patrik. Šňůrky. Co? Ukáž. Ukáž to, jo. Asi ještě tak. Hej, babo, pokud, co mám? Jo, já se podívám. Dáváte jí to do tašky aspoň. Cože? Já jsem vypěl. Dajte pěš to bomba, ty. Ale, dáš tam to. Dajte to bude určitě.